Čau lidičky, já jsem Kiklas9 a vítám vás u mého dnešního videjka a je to zase na hru Tanky online. A my asi budeme hrát, dáme si to za modrý. Toto videjko bude mít tak 12 minut, víc, možná i 10, víc s tím nepočítám. Dneska jsem tu bez Domíka a určitě si zahraju i někdy s Domíkem. Včera jsme například hráli, ale netočil jsem, zahrali jsme se jen tak spolu. Tak. Jo, máme dobíječe. Ne, díkám, Nebo, tak to už je skoro profík. No, skoro. Vážně jenom skoro. No, co je? No. Jo, tak ty ho dobíš, pána. Tak jako, kdyby se mnou šel, tak by mě taky dobil. Jež, sorka. No, tak mi ho pěkně vyžral. A dal jsem ho první. Jo, dobrý. Ono tykom změnili tak, že když prostě, že se zabijete navzároveň. A my prostě ještě to nebylo a ty to teprve tak udělali, že prostě, když dáte double kill, když zabijete sebe i jeho, tak se vám to do chatu napíše, že prostě dvakrát jste zabili. To dělo si potom pořídím, ale až budu mít větší zkušenost. Do prdele. Kde máme dobíječku? Dobíječi. Hej, please. Hej, dobiješ mě? Ne, to mě nedobí. Já myslel, že to je náš a ten, že mě dobí. Teď si to ještě pamatuju. Teď jsem to hrál. Já už jsem hrál za kamerou, jak můžete vidět. Už jsem zase větší level. A ne. Tento kanál nechci, protože úplně na prd. Sice můžete dobíjet lidi, ale jako já to rád nemám. Takže si seberu opravu a vyhýluju se a ono nic. Tak na to zapomeň rychle. Dobiješ mě? Thanks. Thank you very much. Co si myslíš jako o sobě? Jsi nějaký profík? Já jdu první, jo, dobíječi. Ty vole. Tak tohle je souboj titánů. Dobíječ versus dobíječ. Tak já nejdřív zabiju tebe. Ty vole, kolik máte dobíječů? Jsem nemocnej dneska. Právě proto nejsem ve škole. Ne, to je ten had. Ten vás zmrazí, ten je úplně nejhorší. Ty dobíječky taky nejsou zrovna nejhodnější. Jsme modrý? Jo, tak já mu tu pomoct. Dali jsme to. Díky mně já ho chránil. Kam si jako myslíš? Jsi myslel, až domyslel. Jo, já se ho nosím. Jo, ale jako kámo, pohní. No tak, ježiš, vidíte ho, to je ničemný vůl.
ničema, líp řečeno. Kamo ne, no teď jsou, já mám teďkom FPS, jsem měl 8 FPS. Pěkný. Ono se vám přečtou levely, když se obnovíte. Kdybyste to věděli, protože mě se teďkom přičetli levely a nevím za co. Dobře naše nabíječka. Kam dělej, pojď. Jo, dobrý, mám passive mod. Už ne. Tak na to rychle zapomeň, nabíječka. Ale to dělo chci taky, to je úplně boží. A na něj ještě nemám levely. Už natáčíme 6 minut, ještě 4 minutky a ukončíme to, já ho tam půjdu dát to videjko a potom natáčím ještě něco, zahraju si chvilku za kamerou a až budu mít to nový dílo, tak se vám potom ozvu. Tak s tím už nešlo něco dělat. No to jsi mě začal dobíjet brzo, kámo. Ale dík, no. Se omlouvám, že moc nemluvím. No ale ať jdou do někam. No tady nemám místo. Čipni. Ne! No jdeme na to myš pryč. Lezeš nebo co děláš? No tak tam se asi nevejdu. Tak jako nevadí, no. Včera mě Domík pěkně naštval. Protože jsme si řekli, že si zahrajeme všichni proti všem a řekli jsme si, že prostě budeme jako ten server, kde hrajete všichni proti sem, ne takový všem, ne takovýhle, že tady máte prostě týmovou práci, bez vlajek a jakože my si dáme tým. No a prostě on mě 6krát zabije, já jeho ani jednou, takže mě pěkně naštval. No. JJ. Teďka to úplně nějak divně jezdí. Amina. Vidíte to? Tady je mina. Červený. To je hodně vychcaný. Akorát bych to dal do nějakého prostředí. To se mi hodně líbí, že tady prostě ty miny udělali. Je to hodně hezký. Počkej, mina se dává 5, viď? Mají tam.
Já chci, aby se na to aspoň někdo nachytal. Koukejte. Ale to je můj. Nej ho, tam je mina. Yes. To je hůl. Ty miny jsou úplně parádní. Máme tam minu. Tak, 1-0 vedem. A je to 11. minuta, já si myslím, že to tady můžeme ukončit. A toto by pro dnešní videjko mohlo být všechno. Mějte se pěkně, já už budu mít další level, tak se vám ozvu. Čau.